Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u Goldbreaku na měsíc listopad, pro který jsme vybrali tenhle box Upper Deck Credentials 2021-2022. A měli jsme už déle vybraný, možná když jsme počkali, měli bychom je za lepší cenu v Black Friday, nicméně asi to ničemu nevadí. Co nás tam čeká? Čeká nás tam jeden podpis, dvě tech karty, pět limitovaných karet a devět různých insertů. Série jste mohli vidět otvírat, moc se to nepovedlo, tak doufám, že tady to bude jiné. Není to úplně série třeba, kterou bych doporučil na to si otevřít, neříkám, že je to špatná série, myslím si naopak, že třeba na ten break je to právě příjemný, že se to tolik neotvírá, ale ty karty tam cené být můžou. Hlavně jich je tam celkem dost pro více týmů, doufejme, že to nebude jízda jednoho týmu, než bychom to uživateli nepřáli, ale rád bych, aby se dostalo na co nejvíce lidí a pokud možno, aby jsme měli i karty ideálně do sbírek nebo nějaké pěkné trefy. Ty debut dates, debut tickets jsou podle mě super karty. Doufám, že se podaří nějaké dobré jméno. Jsou tam vlastně i updaty z roku 2021, kdy nevyšly. Tak jdem na to. Evgenij Kuzněcov, Adam Fox, tady máme Broka Besra, podpis 10 z 10, wow, hodně slibný začátek, tak to je nádherná karta a vypadá teda jako update do 2019-20, což tak je, 19-20, zrovna jsem o nich mluvil, a tyhle Ticket Access Autographs, tohle ten není jakože nováčkovská, ale to jsou nádherné karty, takže velká gratulace tomu, kdo má Vancouver, desítkový podpis Broka Besra. I když je to z hráčů ten, co má podpisů celkem dost, tak těch desítkových se zase tolik nevidí. Takže super. Tady máme Alexander Holtz, Star of the Night Rookie a Matthew Barzo a Max Pacioretty. Takže hnedka takhle ze startu asi si myslím, že tou nejlepší kartou takže hnedka takhle ze startu asi nejlepší kartou, co asi vytáhneme, předpokládám, i když může se podařit nějaký top nováček. Dylan Larkin, Mark Stone, opět otočená karta, Alexander Alexiev, a je to ten Ticket Access do 999-2021 update. Jo, tohle je úplně update té první série, co vyšla, takže podpisy vlastně Besra v té sérii nebyly. A tohle je update série, která samostatně vůbec nevyšla. A 2021 a jméno, které asi moc nikdo nechce, ale nic proti Alexiovi. Zach Jones, Rocky Railways insert pro Rangers, Crosby a Draisaitl, slušná jména na řadových kartách. Brady Tkačák, Nick Suzuki a Alek Regula, další z těch jmen, co úplně tát nechceme, 68 z 99, je to je paralelní varianta Blue, Star of the Night, Austin Matthews na řadovce a Steven Stamkos. No, doufejme, že ty další jména budou trošku zvučnější. Nechci raději jmenovat žádný z těch, co bychom ještě mohli mít z těch, co upřímně asi nechcete. Erik Karlsson, Jordan Eberle a tady máme Speed of the Game rookie Scott Perunovic. Tyhle inzerty se mi líbí. Opravdu to evokuje tu rychlost. A Rocky Rivals, Dawson Mercer, to taky není špatné. Matthew Tkačák a Elias Pettersson. Tak ještě.
Jack Hughes, Quinn Hughes, Cam York, David Ticket Access, v jaké variantě? Do 199, takže to je v červené. Pro Philadelphia, Cam York velice slušný obránce, akorát tady trošku holý rožek. Už je lepší jméno, Patrick Kane, Star of the Night, Toffoli a Kyle Makar. Cam York si myslím, že bude doceněný v následujících letech. Ty obránci přeci jenom. Jo, pardon, musím otvírat na kameru. Tak. Roman Jassy, Filip Grubauer, Jake Neighbors, Speed of the Game Rookie pro St. Louis, takže druhá St. Louis, Perunovic a Neighbors, Rookie Arrivals, David Ferenc z Nashville, Nathan MacKinnon a Ryan O'Reilly. Tak, poslední dva balíčky. A máme tady limitovanou paralelku k řadové kartě, takže Barkov, Rasmus Dahlin a Braden Point 49 ze 75. Tadle Neon Green, typuji název, přiznám se. Paralelka. A ještě tu máme Star of the Night, Connor Garland pro Vancouveru, Carter Hart a Braden Point na řadovce. Tak. A ještě jedna limitovaná karta nám tady chybí. Jo, Cam York je vlastně update. Update. Není. Cam York je tak, jak má vypadat, a Regula s Alexejem jsou updatey. To je to, co mě trošku mrzelo. Že je tam víc updateů 2021 než těch aktuálních, tak pojďme to změnit. Nicméně tohle nevypadá. Mitch Marner, David Pastrňák, Debut Ticket Access, ano, Alex Barré Bullet, naše oblíbené jméno. 775 ze 799. No, jak jsem na něj, nechci říct nadával, ale nebyl jsem nadšený z jeho kary, tak myslím si, že v Tampě hraje a už má pár gólů letos na svém konci, takže to nebude úplně tak špatné. Takže gratulace opět teda Tampě, Alexander Holtz pro Devils, Marchand a Artemi Panarin. Takže se nám zduplikovaly nějaké týmy na těch lepších kartách. Tampa, jsem tu měl dva ty stejné inzerty, Devils, ale to hlavní je tenhle desítkový podpis Broka Besra. Gratulace Vancouveru. Spokojený si myslím, že může být ta Tampa, Philadelphia. Nevím co, ale k Regule, jak se mu daří. Co můžeme slyšet, to stejný Alexejev. A teď ta paralelka je zajímavá. Takže tak, myslím si, že to nebylo vůbec špatné. Samozřejmě tahle karta to mi dala grády. Chtělo by to jedno zvučnější jméno. Ten Cam York není špatný, ale jedno z těch lepších jmen na těch Ticket Access je to úplně super. Takže to máme k listopadovému Goldbreaku. Už vám rovnou prozradím, jaký Goldbreak bude na Vánoce. A nebude to překvapení jako každý rok, ale teď jsem využil Black Friday u hokej karty a vzal jsem Aperex Stage 21-22, takže ví, co budete mít gól v měsíci prosinci od prvního, což je vlastně zítra, tak se zařadíte do losování Goldbreaku, kde vybereme 32 šťastlivců a jim přidělíme týmy a na štědrý den se potom zobrazí video z rozbalování tohoto boxu. A ještě jeden box si ukážeme, a to soutěžní, tenhle Aperdeck Premier 21-22 v hodnotě 6000 Kč můžete získat pouze za to, že budete odběrateli našeho kanálu a odpovíte na následující otázku. Za odpověď na tuto otázku získáváte jeden hlas do závěrečného losování a můžete takhle odpovídat ve všech našich videích od začátku října do konce prosince a vaše hlasy se sčítají. Potom vybereme jednoho vítěze tohoto boxu v lednu a tomu tenhle parádní box pošleme. Takže
Dejte si odběr, sledujte naše videa a máte šanci získat tenhle parádní box za 6000 korun. Já se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.